kraj se v letošním roce stane už dvojnásobným pořadatelem olympiády dětí a mládeže, akce, která je projektem Českého olympijského výboru. V roce 2008 se ve zdejších kopcích konaly zimní olympijské hry. V letošním roce jde o letní variantu sportovního zápolení. Olympiáda, jejímž cílem je samozřejmě přitáhnout mládež ke sportu, bude hostit reprezentace ze všech 14 krajů republiky. Celkově by tak mělo být v týdnu od 23. do 28. června ve Zlínském kraji na 3000 účastníků, sportovců i členů realizačních týmů. Největší zastoupení bude mít krajská reprezentace v atletice, která se uskuteční na sportovištích v Uherském Hradišti. Tady by také kraj mohl pohlížet po medailích. Jednou z hlavních favoritek totiž bude atletka slovácké Slávie Kateřina Vávrová. Teď jsem vlastně běžela 60 metrů na mistrovství Moravy a Slezska. Jsem zvítězila a vlastně zaostala jsem 2/10 za českým rekordem. Celosezóně vynikající výkony nejen Katky Vávrové dávají tušit, že olympiáda dětí a mládeže bude divácky velmi atraktivní a nabídne nejedno pokoření dosavadních výsledkových tabulek. Horké favority má totiž kraj také v plavání nebo střelbě ze vzduchové pistole. Kromě Uherského Hradiště a Zlína se bude sportovat také v Otrokovicích, Ostrožské Nové Vsi, Starém Městě, Luhačovicích a Hluku. Mládežníci se přitom dočkají nefalšované olympijské atmosféry. Nebude chybět olympijský dům, hymna, oheň, ceremoniály ani postavička maskota, kterým je v letošním roce buřič ochozů Čerchmant. Už 11. krát sa koná cyklobeh za Českú republiku bez drog po 45 mestách Čiech a Moravy. Niekoľko cyklistov a sprievodné autá tvoria svojim rozsahom a intenzitou najväčšiu pravidelnú protidrogovú kampaň spojenú so športom. My sa snažíme upozorniť širokou veřejnosť na zanedbané vzdelávanie na poli primární prevence. Snažíme sa jednotlivým miestom nabídnout možnosti rozšířit protidrogové vzdělávání i do jejich města a naše kampaň se jmenuje Pravda o drogách a současně nabízíme taky řešení pro města, které spočívá v detoxikačním programu podle pana Habarda a je to pro ty, kteří už bohužel pochybili a drogy mají jako závislost. Prvýkrát sa organizátori cyklobehu rozhodli zaradiť do svojho itinerára aj slovenské mesto Skalicu. Cyklistov 12. júna na radnici prijal primátor Skalice Stanislav Chovanec. My jsme velmi rádi, že pan primátor města Skalice nás přijal a že vůbec poprvé v historii, protože máme letos už 11. ročník akce Cykloběh za Českou republiku bez drog, udělat akci na Slovensku, protože chceme pomoct našim přátelům z našeho sdružení Povedz ne drogám, povedz áno životu. Primátor v rozhovore s organizátormi cyklobehu poukázal na fakt, že mesto Skalica ponúka mladým ľuďom veľké množstvo alternatív, ako tráviť voľný čas a ako odpútať pozornosť od prípadných pokusov objavovať svet drogovej závislosti. Primátor pripojil svoj podpis k ďalším predstaviteľom miest, ktorí takýmto spôsobom podporujú aktivity boja proti drogovým závislostiam. Hudební soubory, které působí pod hlavičkou základní umělecké školy ve Veselí nad Moravou, byly hlavními účinkujícími na Ten Festu, jakémsi open air vystoupení, kterým Zuška oslavila 10. výročí přestěhování do nové budovy. Podobnou akci pořádala škola poprvé a hned s velkým úspěchem. Nevěděli jsme, jak to dopadne. Hlavně jsme nevěděli, jestli vyjde počasí a počasí se po všech těch strašných dnech umoudřilo a vysloveně nám přeje, tak jsme velice rádi a zdá se, že lidí přišlo taky dost, takže jsme spokojeni. Nejdřív se představili dětské hudební kolektivy, postupně pak zahráli zkušenější kapely. Vystupování v souborech, kterých působí ve škole kolem 12, má podle ředitele Smutného velký význam, protože učí děti souhře a spolupráci. Když děti zase zapojí do nějakého souboru, tak mnohem méně mají chuť toho nechat a mnohem déle jim to vydrží a pro vás je to často celý život. Veselská základní škola působila ještě před 10 lety v budově bývalého plemenářského podniku a v dalších prostorech. Přestěhování do novostavby umožnilo jejím učitelům víc propojit jednotlivé obory a mimo jiné třeba pořádat společná vystoupení. Ta škola žije pestrými vlastnostmi dětí různých oborů, kde se spojují kamarádi a vnáší do té školy jakoby podle mě příjemný a řekl bych umělecký dojem nebo uměleckou atmosféru.
myslím si, že máme určitý genius loci. Je za nami 5. ročník Medzinárodného festivalu komornej hudby Divergencie 2013 Skalica. Mnohí jeho návštevníci ho ohodnotili ako najlepší. Často sa to tak hovorí, lebo sa už akosi zabudne, čo bolo pred rokom, pred dvoma. Ale tento raz to bude asi pravda, pretože sa stalo to, čo počas 4 ročníkov nie. Všetky koncerty sa skončili standing ovation divákov. A k tomu je ťažko niečo dodať. Tak, jak som spomínal, aj publiku posledného koncertu sú také veľmi priaznivé odozvy a tvrdia, že teda toto bol vrchol zatiaľ festivalu doterajšieho priebehu tých 5 ročníkov. Ale myslím, že bude stačiť, keď túto latku zachováme a nebudeme musieť už nejak zbytočne príliš zdvíhať, lebo ľudia boli veľmi spokojní. V rámci Divergencií 2013 sa predstavila Slovenská filharmónia pod taktovkou Leoša Svárovského so solistami Ivanom Ženatým a Jánom Slávikom, klavírna virtuózka Dana Varínska a herečka Emília Vášáriová, dýchové kvinteto Istropolis a už tradične komorný súbor mesta Skalica Mojzesovo kvarteto, tentoraz s hosťom gitaristom Martinom Krajčom. V tomto roku bolo trochu viac staršej hudby a možno aj preto bola odozva divákov taká vrelá. Dúfam, že naša spolupráca bude taká pevná, jak bola doteraz a teším sa na ďalšiu spoluprácu a na ďalší rok. Dúfam, že prinesieme zase špičkových interpretov a popri tom aj slovenskú hudbu. Pondělí kolem 16. hodiny odpolední došlo na sídlišti Stará Tenice v Uherském Hradišti k dramatické situaci. Bagrista, který pracoval na navýšování hrází řeky Moravy v rámci výstavby protipovodňových opatření, narazil na předměty, které připomínaly dynamit. Nezaváhal a přivolal policii. Policejní hlídka na místo přivolala policejní pyrotechniky, kteří dali příkaz k evakuaci okolních domů v rozsahu 200 metrů. Bylo evakuováno asi 150 až 200 lidí. Podle pyrotechniků šlo o záškodnickou soupravu z druhé světové války, složenou ve 4 plechových bednách. Po otevření zjistili odborníci, že se jedná o trhaviny všeho druhu, nášlapné miny i rozbušky. Vše přitom bylo plně funkční. Výbušniny si převezli policejní pyrotechnici k bezpečnému zneškodnění. K žádnému ohrožení veřejnosti nedošlo, v 17.40 mohli lidé jít zpátky domů. Pravé poklady velkomoravského Velikradu, tedy přibližně lokality dnešního Starého Města a Uherského Hradiště, nacházejí archeologové především v hrobech tehdejších velmožů. Právě hrobové soubory vzácných šperků, které mají nevyčíslitelnou historickou a uměleckou hodnotu, jsou momentálně k vidění v památníku Velké Moravy ve Starém Městě. Ty šperky, které jsou tady vystavené, pocházejí, jsou to vždycky nálezové celky, to znamená co vitrína. Je to vždycky nález jednoho hrobu, jo, aby bylo možno vidět skutečně, které z těch šperků ten konkrétní jedinec měl v tom hrobě. Ty nálezy pochází tady z pohřebiště ze Starého Města z Valů a z pohřebiště v Uherském Hradišti v Sadech a ukazují nám vlastně to, že ta zdejší společnost, a to byl jakýsi takový záměr hlavní, byla velmi vyspělá a dokázala vyrobit vlastně výrobky, s kterými mají řemeslníci problémy i dnes. Srdce pro Václava Havla vytvořené jako plastika z vosku tvoří část expozice v podzemí zámku v Uherském Ostrohu. Veřejnost ji poprvé viděla v rámci zakončení festivalu Bylinkové dny. Roman Švejda je vlastně jedním ze dvou s Lukášem Gavlovským, teda jsou dvaví zatvarníci, kteří se rozhodli něco udělat s těmi svíčkami, které se vlastně rozmístěvaly po úmrtí Václava Havla po celé České republice, tak jim přišlo líto, aby skončili jen tak někde v odpadu. A jak vzešla tahle ta myšlenka, tak se potom rozhodli co nejvíce těch svíček pozbírat a z toho nakonec vznikla ta nádherná plastika Srdce pro Václava Havla. Uherský Ostroh bude posledním místem, kde srdce vystavili. Pak ho autoři buď rozeberou na jednotlivé cihly, nebo pro ně najdou stálé místo. Podzemí toho ale nabízí mnohem víc, třeba tento hudební nástroj nebo průvodce ve skafandrech. To je vlastně takový vstup do alternativních prostor, je to něco na téma jako fantasy a těchto těch věcí, které dneska možná zajímají hodně lidi.
Proslulého britského dramatika Raye Cooneyho příznivci Slováckého divadla už znají. Je totiž tvůrcem komedie 1 a 2 je 6. Teď mají tu čest poznat jeho syna Michaela, jednu z nejvýraznějších postav současného dramatu ve Velké Británii. Uherskohradišťský ansámbl totiž uvádí jeho hru Nájemníci. Autor ji napsal v roce 1996. O tom, že by o 17 let později ztrácela na aktuálnosti, nemůže být řeč. Jasným důkazem je osud hlavního hrdiny Erika Swana, kterého stvárnil Jiří Hejcman. Je to postava normálního člověka, jako jsme každý z nás je, který přijde o místo, který 2 roky hledá místo a nenajde. Nenajde a čirou náhodou přijme omylem sociální dávku, přídavek určitý a z toho chvíli žije. Ale práci nenajde a začne přijímat další a další sociální dávky, což je možná dneska aktuální, a začne využívat protizákonně. Nic ale netrvá věčně a malý velký podvod začne shodou nejrůznějších okolností vycházet na povrch. Muzejní noc ve Veselí nad Moravou byla především příležitostí získat informace o památkách, kolem kterých obyvatelé města každodenně chodí a nebo do nich vstupují, ale neznají její historii či autory výzdoby. Prohlídky s průvodcem nabídl tentokrát kostel svatého Bartoloměje i svatých andělů strážných či židovský hřbitov. Zcela výjimečná pak byla příležitost prohlédnout si útroby nejstarší fungující vodní elektrárny v České republice. Každým rokem to pořádalo Městské muzeum Veselí nad Moravou. My jsme v letošním roce se domluvili na takové širší spolupráci, kdy v podstatě jsme naše programy propojili a ještě Veselské kulturní centrum oslovilo v podstatě další instituce a takové ty správce těch památkových objektů ve Veselí, aby se do toho také zapojili. Hodně zájemců zašlo do Městského muzea. Především malé návštěvníky tu nejvíc zajímala skupina historického šarmu Vanir, která předvedla bojové postupy Slovanů na přelomu 9. a 10. století. Obávané římské legie, staroslovanští válečníci, středověcí rytíři, vojáci ze 30. války a historicky asi nejmladší severoameričtí indiánští bojovníci byli k vidění v amfíku Bukovina v Popovicích, kde se uskutečnilo setkání s názvem Živoucí historie. Návštěvníci si na velké ploše mohli prohlédnout nejen jejich výzbroj a výstroj, ale i ukázky boje. Tak toto obvykle dopadlo, když se římský legionář setkal s barbarem sám. Právě předvedení bojové taktiky 13. římské legie, působící za války císaře filozofa Marka Aurelia v Germánii, a tedy i na území České republiky, ale napovědělo, že už ve středověku nezáleželo vždy jen na množství a na fyzické síle. Římská armáda vlastně oni byli neporazitelní v té taktice. Jo, oni museli pod trestem smrti udržovat ty formace, protože jak ji porušili, tak barbaři byli většinou jednou tak velcí. A ti by je prostě zmasakrovali. A v naprosté většině případů bylo barbarů daleko víc, jak z Římanů. Železničná stanica v Senici prešla v minulom roku rekonštrukciou staničnej budovy, ktorá bola skolaudovaná na jar tohto roku. Železnice Slovenskej republiky sa ale rozhodli pre komplexnú rekonštrukciu železničnej stanice v Senici, ktorá je dnes už v plnom prúde. Na železničnej stanici Senica v súčasnosti prebieha komplexná rekonštrukcia staničných koľají číslo 1, 2, 3 a tiež nástupíš číslo 1, 2 diaľkovo ovládanej dopravne Senica. Súčasťou rekonštrukcie bude aj výmena koľajového spodku, zvršku a výmena koľajových polí na koľajách číslo 1 a 3. Konštrukcia koľajníc nesplňala súčasné požiadavky pre nástup a výstup cestujúcich, chýbal bezbariérový prístup i vodiace prvky pre nevidiacich. Túto veľkú rekonštrukciu by cestujúci nemali nejako zvlášť pocítiť. Osobná doprava by nemala byť nejako obmedzená. Na prepravu cestujúcich je určená koľaj číslo 5, ktorá bude vždy zjazdná a prístupovo zabezpečená. Súčasťou rekonštrukcie je aj vybudovanie spevnenej plochy pre motorové vozidlá, úprava prilahlých plôch a tiež nové informačné a oznamovacie prvky pre cestujúcich, ktoré sú už funkčné. Rekonštrukcia je doteraz úspešná a bez akýkoľvek komplikácií. Predpokladaná doba ukončenia rekonštrukcie je december 2013. Financovanie rekonštrukcie v Senici zabezpečujú Železnice Slovenskej republiky z vlastných prostriedkov. Predpokladané investičné náklady predstavujú 2 milióny eur.
V uplynulých mesiacoch bol v areáli mestského kúpaliska čulý pracovný ruch. Tento areál sa vlastne vybudoval za príspením mesta Skalica a volejbalového klubu Skalica, kde vlastne sme chceli využiť ten areál pre občanov nášho mesta a iných. V tomto areálu sa nachádzajú zrekonštruované bazény pre deti, malé deti do 8 rokov. Sú tu krásne nové plážové ihriska, ktoré vlastne tie ihriska slúžia aj na plážový volejbal, na plážový futbal. A samozrejme je tu možnosť aj iných rekreačných športov, ako je napríklad petang, badminton, ping-pong, stolný tenis. A vlastne aj tieto taká oddychová relaxačná zóna na opalovanie, slnenie pre občanov. Areál bol slávnostne otvorený v sobotu 15. júna. Od toho dňa je areál prístupný verejnosti a po niekoľkých rokoch sú plnohodnotne k dispozícii aj dve malé kúpaliská. Všetkým, ktorí sa zaujímajú o vlastné zdravie a zdravý životný štýl, bol určený Veľtrh zdravia v sobotu 15. júna. Územný spolok Slovenského Červeného kríža v Senici ho zorganizoval už tretí krát, prvý raz v priestoroch denného centra na Hviezdoslavovej ulici. Prezentuje sa tu 8 organizácií, ktoré vlastne propagujú, vyšetrujú rozbory krvi, cholesterol krvi, ďalej krvný tlak, kostrové svalstvo. Čo vás sem priviedlo? Zvedavosť, aký mám zdravotný stav, hoci chodím pravidelne na kontroly. Voľný čas treba využiť a zvedavosť trochu. Vyznávači sa Hadža jogy prezentovali prácu liečivej sily v nás pri odstraňovaní príčin chorôb a zlých vlastností človeka. Pri zdravom životnom štýle je veľmi dôležitá strava. Zdravé a pritom chutné recepty v dennom centre ponúkali žiaci a učitelia Združenej spojenej školy. Ponúkame produkty zdravej výživy. Čiže do klasickej kuchyne sme zapojili celozrnnú múku alebo viacej špenátu pridávame a cukor trstinový, nie klasický. Sami organizátori boli príjemne prekvapení, koľko ľudia využili voľnú sobotu a prišli si otestovať svoje zdravie, ochutnať biopotraviny či získať chutný a zdravý recept. 15. júna sa v Oreskom uskutočnili medzinárodné folklórne slávnosti a zároveň Deň pece. Čo mne osobne evokuje atmosféru domova je vôňa. Vôňa čerstvých koláčov, z pece mamky či starej mamy. Je to vôňa detstva, pohody, rodinného kruhu, tradície, zručnosti, tepla a lásky našich mám. Podujatie sa uskutočnilo na miestnom futbalovom ihrisku. Návštevníkom, z ktorých mnohí boli aj zo Skalice, sa predstavili viaceré folklórne súbory zo Slovenska i Moravy. Okrem toho tu boli stánky remeselníkov a svoje umenie predvádzal rezbár Andrej Irša z Kátova. V programe bolo aj oceňovanie tých, ktorí obci dlhodobo a nezištne pomáhajú. Starosta Oreského Tomáš Mikuš odovzdal pamätné plakety županovi Trnavského kraja Tiborovi Mikušovi a tiež primátorovi mesta Skalica Stanislavovi Chovancovi. Orešania poskytli množstvo historických nástrojov, náradie, keramiku a drobné predmety na výstavu o histórii obce, ktorá bola inštalovaná v miestnom kultúrnom dome. Senický futbalový štadión počas víkendu 14., 15. a 16. júna opäť ožil. Stretli sa tu mladí futbalisti troch vekových kategórií na 6. ročníku medzinárodného mládežníckeho turnaja Junior Cup. Na troch ihriskách sa hralo až 84 zápasov. O body bojovalo 24 tímov z 8 klubov a 4 krajín zo Slovenska, Česka, Slovinska a Chorvátska. V každej kategórii si zahral každý s každým. Ako sa vám hralo na turnaji v Senici? Veľmi dobre sa vám hralo. Aká bola konkurencia? Veľmi dobrá. Pro nás to bol turnaj úspešný a musíme ho hodnotiť veľmi pozitívne. Jak po stránce sportovní, tak i po stránce tady divácké kulisy. Bol to famózny turnaj. Aj keď Seničania neobsadili prvé priečky, ich hra bola kvalitná a férová a z úst trénerov sme počuli len chválu. Som spokojný s chalanmi, išli na svoje maximum, ukázali sa proti kvalitným súperom, majú z čoho stávať, akože fakt som spokojný, že podali maximum na tomto turnaji. Je to pre nich veľká skúsenosť. Pod titulom súťaže bolo staré známe, nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa, takže napokon boli všetci spokojní. Každý tím získal sladkú odmenu v podobe torty s logom ich klubového loga. Dvacátá léta přinesla významnou proměnu architektury.
Nastupující generace architektů jednoznačně odmítla znovu oživování historických slohů i vnějškovou dekorativnost staveb. Cílem nového směru, zvaného purismus, bylo oprostit stavbu od dekoru a uplatnit především samotnou konstrukci, barvu a strukturu stavebního materiálu. Jinými slovy řečeno, výsledného účinku architektonického díla mělo být dosaženo co nejúspornějšími prostředky. Symbolem nového směru se stal stroj jako výraz dokonalosti a odstranění všeho, co nevyplývá z jeho funkce. Principy purismu byly přejaty a dotvořeny funkcionalismem, který svým pojmenováním prozrazuje, že hlavní důraz byl kladen na funkci objektu, na jeho praktické využití či provozní upotřebení v souladu s účelem, pro který byla stavba budována. V Uherském Hradišti najdeme ve 20. letech ještě zastoupení doznívajícího klasicismu a také prvky kubismu, moderní funkcionalistický sloh se prosadil až v následujícím desetiletí. Ve 20. letech byl postoj vedení města totiž velmi konzervativní a tak se nové prvky projevily nejprve na soukromých projektech. Veřejná architektura začala bořit mýty až ve 30. letech, což bylo umožněno změnou ve vedení města. Po první světové válce se městská rada angažovala převážně ve výstavbě obecních nouzových domů, které byly reakcí na poválečnou bytovou krizi a jejich výstavbu podporoval stát. Jedná se většinou o nevýrazné tradicionalistické projekty, jakými jsou domy číslo popisné 371, 372, 373, 396 a 397 u městských jatek ve čtvrti Menclovice a nebo domy v Kolárově ulici číslo popisné 403, 404 a 405 postavené v letech 1923 až 1924. Posledním třem jmenovaným přibyl v roce 1927 ještě dům číslo popisné 445, zdobený na bočním průčelí dekorativními pastorálními a florálními motivy podle návrhu akademického malíře Rudy Kubíčka. Stavba nouzových domů se nevyhnula problémům, které spočívaly v rozdělení zakázek mezi hradičské stavitele. Spor dokonce přesáhl osobní rovinu a byl vášnivě ventilován v místním tisku. Průměrnou úroveň převyšují pouze nájemní domy ve Štefánikově ulici číslo popisné 430, 431, 432 a 454, postavené podle projektu z roku 1925. Jejich vzhled je ovlivněn doznívajícím kubismem, což je patrné zejména u dvorních průčelí, avšak náznaky lze sledovat také na uličních průčelích, především u portálů. Zajímavé je použití cihlového zdiva ve druhém patře, které vytváří ploché dekorativní obrazce. Příkladem konzervativní novoklasicistní reprezentativní architektury druhé poloviny 20. let je budova bývalé Národní banky Československé, dnes Komerční banka. Byla postavena v roce 1926 podle projektu pražského architekta Františka Schneidera a sochařskou výzdobou ji doplnil jeden z našich nejvýznamnějších novoklasicistních sochařů Jaroslav Horejc. Do tympanonu na průčelí budovy umístil skupinu dvou stojících ženských postav uprostřed a dvou sedících mužských figur po jejich boku. Žena vlevo symbolizuje československou měnu, druhá opřená o pluh je alegorií zemědělství, stejně jako muž u jejich nohou. Druhá postava muže spodobňuje horníka jako symbol práce v průmyslu. Nad hlavním vchodem do banky vidíme hlavu římského boha obchodu a zisku Merkura, po bocích jsou idealizované hlavy mladých žen. Stojící ženská postava na bočním průčelí do Kolárovy ulice s frigickou čapkou na hlavě
drží v rukou převázaný svazek prutů. Oba tyto atributy symbolizují od dob Velké francouzské revoluce republikánskou státní formu. Ke konzervativním veřejným stavbám meziválečného období se řadí také budova Sokolovny, postavená nákladem jednoty Sokola podle projektu architekta Františka Krásného z Prahy v letech 1928 až 1930. Ze stejného období pochází také budova nádraží Českých drah, dokončená na podzim roku 1930. Autorem projektu byl inženýr Miloš Fikr, který projektoval také nádraží v Uherském Brodě. Zajímavostí je, že obě budovy jsou identické, pouze zrcadlově obrácené. Snaha navázat na lidové stavitelství regionu se projevuje především v kombinaci zděných prvků a dřeva, jakož i užitím další součásti lidové architektury – žudra. Výzdobu lidovým ornamentem navrhla a také provedla Rozka Falešníková.